Přeji požehnanou sobotu. Začátek kázání je interaktivní, takže se zeptám otázku a můžete odpovídat na mou otázku, která zní, kolik stojí nebe? Všechno. Všechno, děkuji. Život Krista. Život Krista, děkuji. Prosím. Ano. Ano, ano, přesně to. A písnička k tomu pěkně seděla, že? Ano. Já bych to definovala trošku jinak, to nebe stojí naše já, že nemáme vysprkovat vlastně naši povahu, jo, naši zlost, cokoliv, ale vlastně máme rozdělovat Kristův charakter a to chce velké zapření. Tak jak Pán Bůh musel zapírat své božství, když byl na zemi, tak vlastně my máme zapírat své já. Ano, takže... Toto stojí nebe. Nebe stojí naše já. Ještě někdo má nějaký pomys? Jakou myšlenku? Nápad? Dobře, děkuji. Takže už jsme se dověděli, kolik stojí nebe. A chtěl bych s námi začít uvažování nad Božím slovem z textu z Marka, takže kdo máte, můžete si najít. Markovo evangelium, 10. kapitolu od 17. verše. Budu číst Markovo evangelium, 10. kapitole. Od 17. verše. Když se vydával na cestu, přiběhl k němu nějaký člověk a poklekl před ním a ptal se ho. Mistře dobrý, co mám dělat, abych měl podíl na věčném životě? Ježíš mu řekl, proč mi říkáš dobrý? Nikdo není dobrý, jedině Bůh. Přikázání znáš. Nezabiješ, nescizoložíš, nebudeš krást, nevydáš křivé svědectví, nebudeš podvádět, ctí svého otce i svou matku. On mu na to řekl, mistře, to všechno jsem dodržoval od svého mládí. Ježíš na něj s láskou pohleděl a řekl, jedno ti schází, jdi. Prodej všechno, co máš. Rozdej chudým a budeš mít poklad v nebi. Pak přijď a následuj mne. On po těch slovech svěsil hlavu a smutně odešel, protože měl mnoho majetku. Vy, kteří máte Bible s nadpisy nad jednotlivými příběhy, jak se tam jmenuje ten příběh? Jak je nadepsaný? Bohatý mládenec. Bohatý mládenec. Zajímavé, že je nadepsaný bohatý mládenec, ale ten text v 17. verši začíná přiběhl k němu nějaký člověk. Takže dovídáme se z textu, že to byl nějaký člověk, ale ten název perikopie nám napovídá, že to byl bohatý nějaký člověk a mladý nějaký člověk. No a je zajímavé, že on přibíhá a pokleká před něho a začíná se něco ptát. Co mám udělat, abych šel do nebe? Kdybychom přišli my, já, ty za Pánem Ježíšem a zeptali se ho, Pane Ježíši, co mám dělat pro to, abych šel do nebe? Co by nám řekl? Pravděpodobně každému z nás něco jiného, že? Protože nejsme ze šablony vyrobení, jak bábovka, ale jsme každý jiný. Bůh, Pán Ježíš, odpověděl tomu bohatému mládenci něco, co bylo ušito na míru. Je to tak? Byla to odpověď přímo pro něho? Třeba by pro mě a pro tebe neseděla. No a jak poznáme, že to bylo přesně ušité na míru? Poznáme to dle reakce toho mladého muže na konci celé části toho textu. Byl to mladý člověk, o kterém se dovídáme, že byl bohatý. A s čím bylo spojeno bohatství v době Pána Ježíše? Když se řeklo bohatství, co si tehdy věřící lidé představili? Ještě jednou a nahlas? Požehnání. Děkuji, ano, přesně tak. Takže bohatství bylo spojeno přímo s Božím požehnáním. Dneska, když se řekne bohatství, tak co se představí lidem? Bylo už součástí nějakého podsvětí československé mafie v době revoluce a potom v době privatizace, nebo kde si to ulil. Takže vidíme, že pohled na bohatého člověka tehdy byl zcela opačný, naprosto odlišný. Ne negativní, ale pozitivní. Toho Pán Bůh asi musí mít hodně rád, protože může hnat. Takže bohatství rovná se Boží požehnání. Ale on nebyl jenom bohatý,
tudíž požehnaný. On byl i vážený, patřil k nejvyšší vládnoucí vrstvě Izraele. Když se řekne vládnoucí vrstva, co si lidé pod tím v tom prvním století představili, když se řekne vláda nebo vládnoucí vrstva, židovská vláda? Farizeové. Prosím? Farizeové. Ano, farizeové. Sanhedrin. Sanhedrin, přesně tak. A měli lidé v úctě tady tyto lidi, nebo jimi spíše opovrhovali? V obrovské úctě, ano, přesně tak. Takže zase přesný opak, než vidíme dneska, že dneska, když se řekne vláda, tak si každý nezapomene odplivnout. Takže tehdy přesný opak. I bohatství, i vliv a vláda, všechno se těšilo velké úctě. A on měl obojí. On měl i bohatství a on byl i součástí vládnoucí vrstvy, takže má velký vliv. Takový člověk můžeme očekávat, že věci dobře promyšlí. Není to člověk, který by neměl jak jinak trávit čas. Naopak měl spoustu věcí na starost, na práci. Určitě se čtěli a uvažoval dlouho dopředu, jak bude věci dělat, plánoval. No a pro něho to byla očividně velmi důležitá otázka, to, co se přišel zeptat. Měl Pán Ježíš toho mladíka rád? Měl. Ano, správně. To je výborná otázka. Měl ho rád a to víme jistě proto, že on má rád úplně všechny. Takže to je poměrně jednoduchá otázka s odpovědí. Měl mladík Pána Ježíše rád? Měl. Ano, a proč? Ano. Protože se na něho obrátil s takovou důležitou otázkou, důvěřoval mu. Přesně tak. Pokud si představíme, že jsme bohatí lidé s obrovským vlivem a jsme součástí nejvyšší, nejvlivnější vrstvy našeho národa a jdeme za někým s otázkou, tak pravděpodobně máme zájem o jeho odpověď a tušíme, že nám má k tomu co říct. A byla to otázka víry a tehdy byli všichni věřící, takže to byla vlastně nejdůležitější otázka. Otázka věčného života. Dotazy na Pána Ježíše se dělily, když to shrnu, na dvě skupiny. Když někdo přichází, můžeme si představit příběh z Bible, když někdo přichází za Pánem Ježíšem, jaké nejčastěji to byly i pohnutky, které vedly lidí k dotazování se Pána Ježíše? Špioní, chtěli ho nachytat. Ano, takže nějaká snaha ho nachytat, špioní, ano. Uzdraví, jako by žádnou slovo. Takže prosba o zdraví, ano. No, něco ve smyslu, že už jenom ty mi můžeš pomoct. Takže poslední naděje. Pro někoho první naděje, pro někoho poslední naděje. Touha po záchraně. Dobře, děkuji. Takže v tom, co jste řekli, jste to pojali podobně jako já jsem nad tím uvažoval. Já jsem si pro sebe napsal, že za Pánem Ježíšem přicházeli lidé s otázkami dvojího typu. Za prvé upřímné dotazy, takže vycházející ze srdce, něco mě zajímá, po něčem toužím, to vycházelo ze zájmu, z respektu, z úcty k němu, z víry. No a potom druhý typ dotazu, které měli ho za cíl poškodit, nějak nachytat, nějak ho zesměšnit před tím, kdo tam byl, protože většinou tam bylo vždycky kolem něho hodně lidí. No ale tady ten zařadíme do které skupiny? To byla ta upřímná skupina od dotazu. Znal Pán Ježíš toho mladého muže? Všechny. Přesně tak, takže zase jednoduchá odpověď. Ano, znal. On zná každého z nás. On znal i jeho. Znal jeho život, jak by se odvíjel, kdyby přijal jeho radu, a znal jeho život, jak by se odvíjel, i kdyby jeho radu nepřijal. Ellen White píše velice zajímavou myšlenku, že Pán Bůh má dalekou budoucnost, přítomnost a dalekou minulost před sebou, jako my máme před sebou přítomnost. My nevidíme spoustu věcí dozadu ani dopředu. A když jo, tak zapomínáme. Ale on vidí všechno, i minulost, budoucnost, i to, co je teď, tak jako my vidíme to, co je teď. Takže všechno spojuje, všechno propojuje. Mladý člověk slyší odpověď. Jdi, prodej všechno, co máš,
rozdej to chudým a budeš mít poklad v nebi. Pak přijď a následuj mne. V nás lidech se odehrává boj. Mezi čím jste řekli, že se v nás odehrává boj? Mezi dobrem a zlem, děkuji. Mezi pýchou a pokorou. Mezi pýchou a pokorou. S tím máme zkušenost asi všichni. Následování sebe nebo následování Boha. Následování sebe nebo Pána Boha. Sice neodpovím na otázku, ale Pán Ježíš mu řekl vlastně jdi a prodej všechno, protože věděl Pán Ježíš, kde je jeho srdce, ale ten mládenec to nevěděl. To je dobrá myšlenka. Já si myslím, že se prolíná Pán Ježíš. A už si řekl na začátku to, že Pán Ježíš by dal každému jinou odpověď. Takže u něho to byl asi boj jaký? V něm se odehrával nějaký boj, jak sestra Marta správně řekla, ani o něm nevěděl, ale jaký to byl boj, mezi čím? Mezi svým já a Boží vůli. Vztah Pánu Bohu. Vztah. A majetnost. Možná bychom taky mohli říct priority v životě? Něco takové? Můžu doplnit ještě, jak Katka řekla, mezi jeho vůli. Ellen White to napíše v cestě ke Kristu, že máme Pánu Ježíši nebo Pánu Bohu odevzdat všechno, ale ona pokračuje. To všechno je naše vůle. Takže tady je i trošku i náznak toho příběhu. Já jsem si pro sebe napsal, že se v nás odehrává boj mezi dobrem a zlem, jak už zaznělo. A mezi dvěma vlastnostmi nebo tendencemi. Je to sobectví a láska. Láska k Pánu Bohu, láska k druhým. A sobectví, když jsem hledal, co to je sobectví, jaká je definice slova sobectví, nebo jaká jsou synonyma, podobné slova, které vyjadřují stejný princip. Jedná se o slovo pýcha, soběstřednost, soutěživost, soupeřivost, egoismus. Jsou slova, které pěkně zhrnují, co to znamená slovo sobectví v praxi. Mladý muž stojí před rozhodnutím. Pán Ježíš ho vystavil zkoušce. Je zajímavé, že těch zkoušek nebylo více. Těch věcí, které mu řekl. Představme si, že přicházíme za Pánem Ježíšem, a ptáme se ho, co mám udělat pro to, abych šel do nebe. A Pán Ježíš nám předá PDF dokument o 68 stranách. Tak tady toto splň a můžeš jít do nebe. Hodně bych čekal toho, že mi řekne. Ale tady toho mladíkovi říká kolik věcí? Jednu jedinou věc? Jediná zkouška, ale stála za to, protože Pán Ježíš, jak se lidově říká, trefil hřebíček přímo na hlavičku. Proč? Jenom jedno ti schází, říká. Jdi, prodej všechno, co máš, rozdej chudým a budeš mít poklad v nebi, pak přijď a následuj mě. Mladý muž byl připravený do nebe. On byl úplně hotový. Byl úplně připravený. Chybilo mu jenom kolik? Jedna jediná věc? Jaké by to bylo? Jaký by to byl pocit vědět, že jsem ready, jsem připravený do nebe. Úplně připravený. Jenom jedna jediná věc mi schází. A neříká mi to ani bratr nebo sestra, ani výbor zboru, ale říká mi to sám Bůh. Ten se nemýlí. Ten nedokáže, nebo nechce lhát. Jediná věc, to bylo bohatství, neboli sobectví. Pán Ježíš ho vystavil zkoušce. O něčem podobném čteme i ve Starém zákoně. Můžeme si najít text v knize Jozue 24.15. U Jozue 24.15 můžeme číst krátkou myšlenku, ale velmi výstižnou a velmi stručnou.
Jozue 24:15. Vyberte si dnes, komu budete sloužit. Vyberte si dnes, komu budete sloužit. Čteme Jozue 24:15. Vyberte si dnes, vyberme si dnes, komu nebo čemu budeme sloužit. Mladí k něčemu sloužil a my si můžeme taky vybrat, čemu budeme sloužit. Víte, co je zajímavé? V poslední době jsem uvažoval nad svou budoucností a dospěl jsem k tomuto závěru. Budoucnost si nevolíme sami, ale děláme rozhodnutí, která určují a utváří naši budoucnost. Jistá rozhodnutí, která děláme, směřují to, jakým směrem se v budoucnu vydáme. Za chvilku se k tomu dostaneme více, ale proto se nepřítel spasení, Satan, tolik snaží naše volby ovlivnit to, v čem se rozhodujeme. A každý se v něčem rozhoduje. My mladí lidé více. Jsou to důležitá rozhodnutí pro celý život. Ale samozřejmě ve starším věku se taky rozhodujeme. Například, na jakou školu půjdu? Kam půjdu na školu? Je to rozdíl, na jakou školu půjdu a kam půjdu na školu? Takže na jakou školu půjdu a kam půjdu na školu? Budu studovat v Oxfordu, nebo v Kalifornii, nebo v Austrálii, nebo v Ostravě, nebo v Novém Jičíně? Ovlivní to moji budoucnost? Pravděpodobně do velké míry. Kdy začnu chodit s nějakou holkou nebo klukem? V jakém roce? Budu chodit v 13 nebo 20? Ovlivní to moji budoucnost, můj život? Do velké míry. Budu vyzrálý na ten vztah nebo ne? S jakou holkou nebo klukem začnu chodit? Ovlivní to moji budoucnost? Do velké míry. Kdo to bude? Bude věřící? Bude adventista, adventistka? Mluví mi to můj budoucnost. Do velké míry. Půjde podobným směrem jako já? Mluví mi to můj budoucnost. Do velké míry. Nebo přesně opačně. Má taky zájem sloužit Pánu Bohu? Nebo mu jde jen o jeho bicepsy a jí jen o barvu nové kabelky? Ovlivní to moji budoucnost? Do velké míry. Nic proti bicepsům a novým kabelkám. Je zodpovědný? Ona má ráda svoje rodiče? Nebo si má ve zvyku většinu času stěžovat a všechny za zady pomlouvat? Ona má ráda děti? Nebo o dětech nechce ani slyšet? Ovlivní to moji budoucnost? Do velké míry. On je pracovitý, je pohodový, je stálý, nebo se rozhodnutí mění každým dnem, je lhostejný, pěstuje zahálku. To je několik maličko, s mnohem větší sady otázek, které si klademe a na které si musíme v některém momentu v životě odpovědět. Každý z nás mladých, ale i starších, děláme důležitá rozhodnutí a ta nás nasměrují do budoucnosti. A důsledky těchto rozhodnutí, jak se rozhodneme, důsledky těchto rozhodnutí vytvoří do velké míry naši budoucnost. A když se ocitneme obklopeni těmi rozhodnutími, které jsme dříve udělali, velmi často už nemáme sílu se tomu zepřít. Takže jde vlastně o mládí a o naše rozhodování v mládí, jaké uděláme rozhodnutí. Protože později v budoucnosti už nemusíme mít sílu jít jiným směrem. Jednoduše, ukaž mi, jak se rozhoduješ a já ti předpovím tvoji budoucnost. Ukaž mi, nebo řekni mi, jak se rozhoduješ, ale jakože úplně všechno byste museli říct. Byste nemohli nic zamlčet. Úplně všechno mi řekněte a já vám předpovím, jak bude vypadat vaše budoucnost. Teďka to je můj tip. Z 80% byste dokázali odhadnout budoucnost toho, který sedí vedle vás na židli. To je můj tip těch 80%, jo? Ale je to podle mě hodně. Kdybychom věděli, jak se ten druhý rozhoduje, tak do velké míry předpovíme budoucnost kohokoliv na světě. Protože existují jisté zákonitosti,
které se opakují na Zemi už tisíce let. I před tímto mladým mužem existovalo rozhodnutí. Velký boj, velký spor věků. Pro co se rozhodne? V čem to byl ten boj? Pro lásku nebo? Pro lásku nebo sobectví? Pro co se rozhodne? V touze věku na straně 331, 4. odstavec čteme: Boží lásku může přijmout jen ten, kdo se vzdá lásky k sobě samému. Zajímavá myšlenka, můžeme na tím požívat, a to ještě přečtu jednou. Boží lásku může přijmout jen ten, kdo se vzdá lásky k sobě samému. Cítíme, jak to proniká do samotného mne, do samotných nás, úplně do středu našeho bytí. To je zajímavé, že nemůžeme přijmout Boží lásku, pokud se nevzdáme lásky k samotnému sobě. Věřím, že mladík měl velikou radost, když viděl a vnímal, že si ho Pán Ježíš váží. Protože Pán Ježíš taky ho mohl odmítnout. Měl to právo? Měl právo ho odmítnout? Měl. I my mu máme právo odmítnout lidi, kteří k nám přijdou o radu. Nebo o prosbu, odpuštění, nebo o cokoliv. Můžeme odmítnout, máme na to právo. Ale on ho neodmítá a těší se, že teda, když ho přijímá, že mu řekne to, co potřebuje slyšet. Ale za chvíli slyší, co mu říkám, a že to je něco jediné, že se má vzdát svého bohatství, a tedy nejenom bohatství, ale i svého vlivu. A nejenom svého vlivu, ale i svého image. Můžete někdo z mladší generace říct, co to je image? Definice slova image. Mladší generace, prosím. Že bych tě nechtěl slyšet. Co to je image? Stačí své pochopení toho slova, nemusí to být definice z Wikipedie. To, jak vypadám před ostatními. Děkuji. To, jak vypadám před ostatními, úplně jednoduše. Takže i toho se musí najednou vzdát, protože když přijde o svůj majetek, o svůj vliv, přichází o jinýč. A co se stalo? Jeho radost a touha se změnila ve smutek. Jak rychle se dokáže naše radost v přítomnosti Boží změnit na smutek, anebo smutek v radost? Tady vidíme, že to byla otázka momentu. Mladík se stává smutným. A teďka zase další zajímavá, pro mě hodně hluboká otázka. Kdo byl smutnější? Byl smutnější mladík anebo Pán Ježíš? Pán Ježíš. A o kolik? O strašně moc. Máme tendenci brát ten příběh, že to je vlastně, tam jde vlastně o toho mladíka. Ono jde, ale Pán Ježíš taky měl emoce, taky pocitoval něco, když k těmu lidé přicházeli. A teďka přicházíme k tomu, co vyjadřila sestra Marta. Mám to v poznámkách. Mladík žil v sebe klamu, že zachovává všechna Boží přikázání a že miluje Pána Boha. On říká, všechny tady ty přikázání, které jsou, tak zachovávám od svého mládí. Ale řekněte, co je centrum Božích přikázání? Jak je zhrneme? Miluji, jak to je? Tak, miluji Pána Boha, miluji blížně, když to zhrneme úplně jednoduše. Takže vlastně centrum veškerých Božích přikázání, které touží, abychom dodržovali, tak je láska. To je centrum toho všeho. A on říká, já ty přikázání dodržuji, tudíž říká, já tě miluji. A já miluji Pána Boha a já miluji všechny okolo sebe. Ale to byl sebeklam. Protože měl raději Boží dary, nežli dárce. Měl raději stvořitele, teda stvoření, nežli stvořitele. A to se stává často. To se stane velice jednoduše.
Dokonce měl rád ty dary nad všechno a nad všechno ostatní. Takže to byl stav, v kterém byl. Někdy slyším kompilace různých kázání nebo takové výtahy těch nejdůležitějších myšlenek a tam se říká, hlavně miluji Ježíše, na ničem jiném nezáleží, nebo další myšlenka, jsme spaseni milostí. Jediné to, na čem záleží, je láska. Ježíš je odpověď na všechny otázky. No, takový to, tento typ myšlenek. Hlavně miluji Ježíše, na ničem jiném nezáleží. Jsme spaseni milostí. Jediné, na čem, to je láska, jediné, na čem záleží. Ježíš je odpověď na všechny otázky. A takové další podobné myšlenky. Víte, kdy se začínají tato prohlášení, které jsou mimochodem pravda, ale kdy se začínají, pokud jsou myšleny povrchně, kdy se začínají rozpadat? Začínají se rozpadat, když se Pán Ježíš postaví před nás, podívá se nám hluboce do očí, takže cítíme, že zná úplně celé nás, veškerou naši minulost a prostě všechno. Když se postaví Pán Ježíš před nás, hluboce se nám podívá do očí a řekne, máš s tady touto věcí problém, vzdej se jí pro mě. Pokud mě miluješ, odhodí pryč. Tehdy se začínají tady ty lehké a vzletné slogany a prohlášení rozpadat. Protože člověku dochází, že to je daleko hlubší, než jenom nějaká jedna věta, která zhrne veškerý můj vztah k Pánu Bohu nebo veškerou víru. A kde je teď můj vztah Pánu Ježíši? Když stojí přede mnou a konfrontuje mě s mojí opravdovou situací. Je to dobrý sebetest mého vztahu k němu. Jak zareaguju? Otočím se a odejdu a řeknu, to se nedá poslouchat, tady ty slova. To jako... Jo, víme z příběhů z Nového zákona, že minimálně po jednom kázání, když Pán Ježíš kázal, tak se velká část posluchačů zvedla a říká, to, pardon, ale to já poslouchat nebudu a odchází. Miluji ho i v této situaci. Asi cítíme, že už to, že ta víra přestala být v tuto chvíli založená na emocích. A nebo je založena ale na smutných, protože mladík byl smutný. Najednou moje víra už není jen o příjemných emocích, protože mladík měl nepříjemné emoce. Budu věřit v Pána Ježíše i přes nepříjemné pocity nebo emoce? Budu v něho věřit i přes nepříjemné pocity a emoce? Zeptejme se každý sám sebe. Pokud ne, smutný odejdu. Dříve nebo později. Není otázka, jestli odejdu nebo ne, ale kdy odejdu. Protože to nevydržím. Už to motivace, proč jsem tady chodil, proč jsem chodil Pánu Bohu, proč jsem se modlil, už nebude. Vydrží moje víra zkoušku emocí, nebo u první nepříjemnosti skončí. Jel jsem na Aty, které už bylo zmíněné, s jedním spolužákem, bral jsem ho v jednom městě a říkám mu, tak jak to je s tebou a s uvažováním o kazatelství? Protože on šel na Aty, na Adventistický teologický institut na Sazavu, že by chtěl být kazatelem a tam se ho, slyšel jsem, že jsi tam šel, že bys chtěl být kazatelem. A já jsem totiž věděl, že on jako si to rozmyslí spíš, že ne, tak proto jsem se ptal. Dělal jsem blbého, že jako nevím, ne? A říkám mu, tak co, tak jak nad tím uvažuješ? A protože jsem chtěl vědět proč. A on říká, no, spíše už teďka moc ani jako nad tím, už o tom uvažují méně. Už je to stále varianta, ale už o tom uvažují méně. A říkám, ptám se ho, no a co je ten hlavní důvod, proč bys nechtěl sloužit jako kazatel? A on říká, hádky, spory a vybory. Říkám, tak to je zajímavé. Víš, proč možná bys nechtěl, proč jsou nepříjemné ty hádky, spory a vybory? A se mi díval, nechápal, proč se na to ptám. A říkám, protože to je všude a přibývá toho. A to je realita. Je to všude a přibývá toho. Neubývá toho, že? Ale stále toho jenom všude přibývá.
Takže otázka zní, co dělat s nepříjemnými pocity nevíře? Co dělat tady těmi problémy, které nás potkávají, které jsou realitou všude kolem nás? I v nás samotných. To je velké téma, bylo by to na jiné kázání. Ale určitě na to odpovědi také existují. Mladík smutně odešel, protože pro něho něco bylo více než spasitel světa. Mladík smutně odešel a měl v sobě něco. Co je to něco pro mě a pro tebe? Jsem ochotný připustit, že něco takové je, že něco takové prožívám, že něco takové vlastním, že něco takové pěstuji, zalévám, okopávám a že něco takové ve mně roste. A pokud jsem ochotný připustit, že něco takové existuje, jsem ochotný připustit, že by život bez něčeho takového mohl být krásnější, mohl být plnohodnotnější, mohl být příjemnější. A pokud jsem ochotný připustit, že ano, jsem ochotný připustit, že by teoreticky existovala cesta z toho ven, jak se toho vzdát. Pán Ježíš po nás chce, abychom zachovávali jeho zákon. Je to zákon lásky. Mladíku v příběhu jmenuje přikázání. A když to řekl, mladík říká, všechno dodržuji. Co je zajímavé, jak pán Ježíš reaguje. Nebo jak nereaguje. Docela si dovedu představit, že by mohl říct, ty to dodržuješ, ale chudáku, pod tak obrovským břemenem žiješ, kdy to se nedá vydržet. Proč to prosím tě děláš? Nebo mohl reagovat jiným způsobem. Já vím, teďka ještě musíš, ještě chvilku, pár let ještě musíš vydržet, ještě to dodržuj, je to strašně těžké, je to neskutečné břemeno, ale za chvilku, už to je jen otázka měsíců nebo let, už to nebudeš muset dodržovat. Konečně to otroctví, ten obrovský bič, ten dozorce, který nad tebou stojí a bije tě po zadech, protože musíš držet něco, co ti je úplně proti srsti, nesnášíš to veškerou svou bytostí, celou svou myslí, už to nebudeš muset držet, protože to skončí. Já za to zemřu, pověsím zákon svůj na kříž a už přestane platit. To by bylo evangelium pro takového člověka. Vlastně už by, kdyby za ním přišel za pár měsíců, tak už by se nemusel vzdávat a už by nemusel říkat, dodržuji všechna přikázání. Ještě chvíličku to zachovávej a potom už to skončí. To pán Ježíš neřekl. To je zajímavé. Protože Boží zákon je svatý, věčný a neměnný. Kdokoliv jde cestou a říká něco tím směrem, že Boží zákon už neplatí, nebo že se bez něho obejdeme, nebo že ho nemusíme zachovávat, na názory takovéhoto člověka si dejme velký pozor. Protože ponižuje zákon. A to ne ledajaký zákon. Není to zákon o tom, že musíme v obci jezdit 50 a na dálnici maximálně 130. Ale to je Boží zákon. V 1. Korintským 10.23 čteme zajímavý text. Pokud si chcete najít spolu se mnou ve svých různorodých překladech a chtěl bych toho využít, že máme různorodé překlady, tak si můžete najít 1. Korintským 10.23. A můžeme si ten text přečíst ve všech překladech, které tady máme. Včera jsme si na mládeži říkali, že některé texty v různých překladech zní různě. To mě zajímalo. 1. Korintským 10.23. Jaké tady máme překlady? Má někdo krajický? Můžeš prosím tě přečíst 1. Korintským 10.23. Všecko mi sluší, ale ne všecko je užitečné. Všecko mi sluší, ale ne všecko vzdělává. Děkuju. Má slovensky, výborně. Můžeme slovensky? Podobně, no. Všecko smiem, ale nie všetko je užitočné. Všetko smiem, ale nie všetko vzdelávam. Děkuji. Český studijní? Všechno je dovoleno, ale ne všechno prospívá. Všechno je dovoleno, ale ne všechno buduje. Děkuji. A ekumenický? Nikdo nemá.
Bible 21. Ano, můžeš, děkuju. Všechno smím, budíš, ale ne všechno je prospěšné. Všechno smím, ale ne všechno pomáhá. Děkuji. Slovo na cestu. Ano, dobře. Mně se líbí ta různorodost těch překladů. Já jsem si vybral tento. Všechno smím, líbilo se mi i to, ten studijní všechno je dovoleno. Budiš. A teďka mohl ten mladík po přečtení, on teda ještě ten text neznal, protože žil ve starém zákoně a ten text vznikl až potom, ale všechno smím, budiš. On řekl, děkuji. Co? Všechno smím, budiš, děkuju. A prostě konec. Ten text má kontext. Všechno smím, budiš, ale ne všechno je prospěšné. Všechno smím, ale ne všechno pomáhá. Přátelé, a mi se tady ten text moc líbí. Když jsem konfrontován se svou vírou a se svými zásadami ve třídě nebo tak, tak častokrát se říká, nebo oni říkají třeba spolužáci, tak zajdem někam, jo vlastně ty nemůžeš to nebo to, jo, nebo podniknem tam to a zase někdo řekne, jo vlastně ty nemůžeš to, a nebo se mi zeptají, můžeš to a nemůžeš to, a mně se líbí tady ten text, všechno, co? Já můžu úplně všechno, přátelé, já můžu úplně všechno, na co mi mysl přijde, to můžu udělat, úplně všechno. A ten text ale nekončí a říká, ne všechno je ale prospěšné. A zase se to opakuje, ta myšlenka. Těžce stravitelná. Všechno smím. Jak by to nestačilo, že to tam je jedno. On to ještě zopakuje, ten Pavel, a říká zase, všechno můžu, ale ne všechno pomáhá. A o tom to je, přátelé. To je kontext, v kterém žijeme. I ten mladík mohl všechno. Ale ne všechno je prospěšné a ne všechno pomáhá. Shrnutí zákona čteme v Galackém 5.14. Celý zákon je totiž obsažen v jedné větě. Miluj svého bližního jako sám sebe. To je ten boj mezi sobectvím a láskou. Pokud dávám přednost sebe před druhým, nemiluji. Pokud dávám přednost sebe před druhým, nemiluji. Alespoň v té jedné oblasti. To je ten velký boj. Mezi pýchou láskou, sobectvím láskou, mezi dobrem a zlem ve mně. Pán Ježíš chce, aby náš život byl v souladu s jeho zákonem. A tady v tom příběhu vidíme proč. Mladík odmítl to nejkrásnější. Odmítl co? Odmítl spasení. Odmítl spasitele, protože něco miloval více než svého nebeského otce. Zákon nás chrání před děláním špatných rozhodnutí, která nás v budoucnu odvedou od Pána Boha, protože budoucnost tvoří naše rozhodnutí dnes. A tím můžeme získat věčný život těmi rozhodnutími, nebo ho i ztratit. Tam je to 50-50. Možná jsi sám představila oblast, která je pro tebe nejdůležitější. Pokud jsi ji nevybavil, můžeš uvažovat teďka. A můžeme poprosit Pána Boha právě teď, jak sedíme, aby nás toho pomohl zbavit. Protože pravděpodobně to není první chvíle teďka, kdy nás napadla ta oblast, to něco. Pravděpodobně si dovedu představit, že už s tím bojujeme dlouhé roky. Možná i desetiletí. Něco existuje a my můžeme prosit o sílu. Pán Bůh nás dokonce k tomu vyzýval v Matouši 7:7-8. Proste a bude vám dáno. Hledejte a naleznete. Tlučte a bude vám co? Otevřeno. Neboť každý, kdo prosí, ten dostává. A každý, kdo hledá, ten nalézá. A každý, kdo tluče, tomu bude otevřeno. I mě čekají důležité rozhodnutí v životě. Končím školu. Rozhoduji se, jak ten mladík, kterého jsem vezl. A jsou
to věci, které ovlivní náš život. Koho si vezmu? Vezmu si kočku domů, osvojím si psa, nebo to bude žena. Koho budu mít největšího přítele v životě po Pánu Bohu? Jsou to volby v životě. Některé volby nejsou jen na nás. Jsou volby, které, na kterých se podílí více lidí. I ty mohou jít dobrým nebo špatným směrem. A víte, co je zajímavé? Že Pán Ježíš předkládá tomu mladíkovi dobrou a špatnou cestu a netlačí na něho. On říká, vyber si. Ale necítím já tam ani gram nátlaku, manipulace, nějaké sugestivní jednání. On dává úplnou svobodu. Takovou svobodu máme i my, protože ten, který nás stvořil, nám dal svobodnou vůli a to je na nás a já za to Pánu moc děkuji. Amen. Amen. Amen.